Zabiju tě, pojďme. Taky pěkný. Vatak. Kde?
Vole. Ne, vole. Top. Tak to tam bejnál. Ty, vole, to není normální. Pěnda kroutí hlavu. On dement. Bože můj, ty vole. Oh my god! Ty, ta doku, to pokatáš. Aj dádu. A tam, a mi pálí, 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 utíkaj dolů. Každý si myslí, že je teplo, ale není to tak. Je zima. Až jim to dojde, tak bude úplně všechno jinak. Říkám, mikiny, tepláky a jedem. To je. Jde si čepici na hlavu, ať nepoukáte. Chcete zhubnout, musíte se oblíknout. Jirko, oblíkni se. Na startu, připravit, pozor, tak. Já tentokrát s váma nejedu. Co nám to sem strkáš za tyče, my máme tyčí dost? Pěkně, no třeba hodně to. Čumaja, vole. Zavřete ty dveře, já, už někdo. Já tady jezdím ze všech nejlíp. Zavřete ty dveře, jde nás v tom kufru dejchat. Tak, já už ti začnu rozepínat, ty zavři. Pojďte už, nebo se tady uškoříme. Dobrý den, pane, vy jste tady manažer týmu. Dobrý den, ano. Jürgen. Jako i žiry, jako? Ne, reži, já nevím. Moment. Antonio? A. Ah. Moment, jaká je roli. Ne. Nemám čas. Ale to si tam zaříte, jak chcete. Mně to je úplně jedno. Dostal jste jako dvě, jo? Ještě tady pro pana Artičoka. Ano, ale tohle to je letošní a tady to je loňský, to je vidět, že už je takový trošku jetý. A navíc... Zničený. To lehátko udrží pouze pár kilo, ale to, co tam vidíte, zavorvaně. Tyhle zase Herlings, ne? Je už sedou. Čau. Nepřijedu, nemám čas. Nazdar, jo. Jestli si nechci potrénovat s nima, ne? To ještě ho kousne. Děti máme rádi, že jo? No, jo. Ne, my tady děti, ale na tom táboře vůbec... Speciálně pro tebe. Ježi, co je? Já jsem se jenom volila. Teď se dívejte na obraz. Ale to je černobílý, já jsem chtěl barevný. Vy jste chtěli pro pamětníky, ne? Bitva splála, upad muž pekáček. Všichni tu hrozně moc pijou pivo. Všichni budou do aček. Ten fotbalista? No, šišmarja, ne. Ne. Jsi jazykem, všimněte si, to jí naučila jí matka. Takhle jako kousavou, jo? No, jako nekoušel, ale žužla. Oni ty žuby mají v prdeli, jsi stará, ale jako žužla nekouše. Ukaž, jak to žužláš, nekoušeš. Ukaž, já když to vidím, tak jsem úplně rozrušený, dělej. Já nemůžu ani do toho videa dát, tohle všechno. Já ti říkám, dělej, nebo to tebe bodnu. No, no tam je to chleba. Mm. Tady to chápu. Au, ty vole, už zase. Nejlepší je otec a syn. To je dokonalý prostě. Stejný barvy, stejný ksichty. Stop. Největší alkoholik tady, to týdenní, Vláďa Stránský. Ty jsi moje láska, ty jsi můj sen. Jo. A teď už si rád nepamatuju. Jo, je, dlouze tě líbat nebudu, ty vole, že jsi zarostl jako kráva. Jo. Láska, ty jsi můj sen. Ty mý. Ani lej, ty samotný na svět.
Nechcete už spát náhodou? Time and turning all against one is an art that's hard to teach. A never clever word sets off an unsuspecting hurt, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance, Walker, dance, man, he never had a chance, and no one even knew it was really you. Now you steal away, take him out today. Nice work. So play it out of love.